Vítejte u dnešního videa. A dneska? Letíme do Ameriky! Takže první stop Istanbul a teď Amerika. Jsme v největším letadle, co jsem kdy viděl. Tady máme takhle kameru z letadla, aby jsme viděli, jak jsme na to. Takže teďka tady jsme takhle naproti sobě letadlo a... Stojíme. Teďka nás čeká 11 hodin a 26 minut letu tady na Miami. Každopádně letíme zase kolem Prahy. Když jsme letěli sem a letíme zase zpátky. Takže 11,5 hodin, here we go. Tady jsem dostal ještě sendvič. Tady mám sendvič. To je super. Už jenom hodinu 40 minut. Jeli jsme jídlo a kolik hodnotíš? Takovej solidních 7 z 10. Já tak 6 z 10. Pokračujem. Tak už přistáváme. Těšíš se? Ano. Takže jsme dorazili do Ameriky, jsme tu. Teďka jsme půjčili auto. Mamka s dádem a s holkama mají velký, ještě jiný, to vám pak už tak ještě ukážeme. A my jsme tady teďka v kabrioletu. Mustang. Jedem! Jedem! Tak, dáme pánové, teďka jdeme na pláž. Miami Beach. Miami Beach. Trošku jsme vás zapomněli informovat, ale jsme tady z toho úplně hotoví, takže... Takže proto. Takže prostě proto, ale všechno vám ukážeme. Tak jsme na pláži. Jsme tady a tady je, co tady máš za věc, řekni. Já to musím říct, já jsem si třeba už 2 roky ukládala fotku u jedné budky na pláži, nebo budky. To je takovej ten lifeguard budka. A ukládala jsem si u takový růžový, kde je napsáno Miami Beach. A teďka jsme přímo u ní, já vám ji ukážu. Tak, takhle vypadá, je úplně růžovoučko zelená, oranžová ještě trošku. Tak tady máme takhle nápis Miami Beach. Vítejte na Miami Beach. Tada! No a fitko máte takhle tady na pláži u palem a takhle tady si můžete zacvičit, tamhle vevnitř si můžete půjčit všechny věci a cvičíte. To je ono. Tak tady teďka prasíme takhle v fast foodech. A tady vidíte, se, jak velkou kolu mají, koukejte u mý hlavy. Dámy a pánové, jsme v Krispy Kreme, to jsou nejlepší americký donaty, co existují. V Čechách bohužel nejsou, ale jsou úchvatný, tak se na to pojďme podívat. Tak tady i vidíte, jak se dělají, takže se na to pojďte podívat. Takhle tady jedou a tamhle. Tady, takhle, je to přelejvá cukr, takže to jsou prostě úplně nejvíc nezdraví, ale nejlepší donaty. A pak tady mají ještě takovýhle barevní, tady mají valentýnský, protože bude valentýn. Co na to říkáš? Donuty! Já je nemůžu, teď si dám jenom jeden, ale těším se na to hodně. Tady si takhle můžete vzít jejich čepičku. Tak my jsme si rozhodli, že si dáme brigádu tady, než pojedeme dál. Takže uděláme pár donutů tady. Krispy Kreme. Tak, tady máme taky jednoho brigádníka. Ale máš tam jenom ten pořádek, běž uklízet. Šádi, ukáž. A já udělám. A maminka už je taky. Maminka, jo. Ano. My teďka jsme se trošku posunuli v čase, protože jsme teďka natáčeli jiný videa a ani nevím vlastně, kde teďka, co jste viděli za předchozí záběr, nevíme vůbec. My jsme teďka poslední 2 dny hodně nakupovali a teďka jedeme právě na Key West, to je takový ostrov, takže se mega těšíme a teďka akorát jedeme. A ukážeme vám tu cestu, teďka máme 3 hodiny cestu, ale potom ten konec té cesty by měl být zajímavý, protože pojedeme po takovém mostě, který je jakoby na moři a bude přijíždět jednotlivý ostrovy, takže to vám ukážeme, tak se vidíme na moři na silnici. Tak jedeme takhle uprostřed oceánu, dámy a pánové. Po pravé straně máme oceán a po levé straně máme oceán. Co na to říkáš? Zdravíme from the middle of ocean. To je úplně neskutečný. To je prostě nejdelší most, co jsem v životě viděl. Možná pak tam dále ještě budou další. Tady vidíte takhle, že pokračuje ta silnice prostě jenom takhle po moři. A tady stavějí novej vpravo. Tady stavějí novej. My jsme přijeli do hotelu. Takhle to tady vypadá. Je to úplně mega hezký, úplně takový plážový. Tady to máš.
který si asi dotočil storíčko, dobrý den. Tady takhle můžeme vyjít ven a je to tady úplně nádherný. Takhle tady vodička, palmičky, hotel a tamhle je plážička dole a tady jsou takhle bary. Tady a tady je bar. Ještě nemáme svůj pokoj, takže se jdeme někam najíst asi do Wendy's. Tady je úplně zeleno. Samozřejmě hezký auto nesmí chybět. A teďka máme namířeno, kam si říkala? Wendy's. Tak už to víte vlastně. Pro ty z vás, co nevědí, co je Wendy's, tak tam mají úplně nejlepší burgery. Takhle to vypadá. Takhle to vypadá. Má to trošku creepy logo takový, ale je to mega dobrý. Takže narychlo jsme neplánovali, leželi jsme teďka na pláži, malém jsme usli, ale najednou jedeme na lodičku se podívat na západ sluníčka. A to byl nápad tady. Maminky. Takže shoutout mamince. Přesně. Takže vyrážíme a ukážeme si to z lodi. Tak nás sem nechtěli pustit, ale nakonec jsme se sem dostali. Hodně to jako zabralo, ale jsme tady a vyrážíme na západ slunce. Tak co na to říkáš? Boží, úplně. Jsi ráda, že jsme se sem dostali? Jo, jdeme si pro jídlo. A mimochodem zajímavý fakt, ten, co vám nosí kufry v hotelu, tak je taky Čech. Takže se úplně zeptá, where are you from? A my je Czech Republic a on. No dobrý den. A teďka na té lodi, tak tady ten plav, ne plavčík, ten, co tady řídí, tak je z Polska zase. A prý tady je hodně Čechů. A teďka si jdeme dát catering, protože máme v ceně tady i pro jídlo. Paráda. Máme tady vlastního hráče tady na klávesy a bubny, který hraje tady. Jsem tam to zní, jako kdyby to aktuálně dostal k narozeninám a chtěl si to vyzkoušet, tak ho vzali sem, ale jinak dává to tomu ten vibe. Teď je to třeba hezky. Se na to nebudou copyright. Tak máme naloží, no. Sýr tady, maso, nějakou butečku. Spoko. Hodně. Tak aktuálně probíhá focení a natáčení u západu slunce. Nejlepší fotografka fotí maminku s tatínkem. Ej, my taky vrchní fotograf všech, protože umí nejlíp fotit. Takhle nádherný, no tady je. To je úplně boží ten západ prostě. Tak už máme další den ráno, už vlastně i den odjezdu. Jsme tady byli jenom na jednu noc a tady z hotelu přímo jdeme ráno na... Tady máte hotel, schody a rovnou jste na pláži. Takže vyjdete z pokoje, sejdete schody a može... A palmy. A jelikož jsme byli na totálně velký snídani, tak se jdeme teďka vyvalit na lehátka, aby jsme to strávili. Jo, protože jsme měli asi 3 talíře jídla, tam byl bufet a úplně jsme se přejeli a bylo to výbor. Takže teďka to jdeme pořádně rozložit. Přesně tak. A tady máme naše lehátečka zabraný. Ahoj, mami! Ahoj! Tady je moje úžasná maminka, tady je mozíčko, letadlo. Veliký, to je vojenský. Dámy a pánové, tady na Key Westu je nejjižnější bod Ameriky. Je to jenom 90 mil od Kuby, tak si to pojďme ukázat. Tak, tady je ten bod. Je to jenom 150 kilometrů od Kuby, dámy a pánové, takže fakt nejjižnější bod. Takže už odjíždíme. Opouštíme toto krásné místo. Opouštíme toto krásné místo, takže se s námi pojďte s tímto místem rozloučit. Takže vám ještě naposled ukážeme, jak krásný to tady je a... Na Miami. Takže tak, a teďka si pojďme ukázat, jak je to tady krásný ještě. A jsme absolutně zamilovaní do tohohle auta, je to úplně boží prostě. Jak bych chtěl hodně kabriolet. Úplně léto vibe, je to úplně léto vibe, já to miluju. Takže tady takhle stojíme na kraji, na dálnici v Americe. A pojďte si poslechnout, co se nám stalo. Máme průšvih, dámy a pánové, teďka se stalo něco mě úplně, já mám úplně tep, nevím kolik. Nejde za náma, ne? My jsme jeli hodně rychle, teďka tady zpátky z Key Westu na Miami. Jeli ale jsme za stolik rychle, ale rychlejc než se může jet. Rychlejc než se může jet. A tam byli za zatáčku jakoby policajti, americký, což nechcete. A před náma jel mamka s mým taťkou a my jsme jeli jakoby rychle, protože oni jeli taky rychle, takže jsme jeli jakoby za nima. A najednou prostě jsme mysli ty policajti, oni začali blikat a rozjeli se
strašně rychle. Předjeli nás, my jsme si mysleli, že nás jdou zastavit, ale oni se rozjeli úplně mega rychle, úplně dlouho před náma. Předjeli nás pryč, takže nám došlo, že ne. A předjeli to auto, ve kterém je moje mamka s taťkou, takže je zastavili a... Tak a pak stres pro nás, jestli jakoby zastavili i nás nebo ne, tak jsme zastavili, on nás poslal teďka tady před mě, takže teďka čekáme, my nevíme, jestli nás nezastaví jakoby taky, protože je tady za náma ještě stojí jedno auto, takže oni jakoby zastavili tři auta najednou. My jsme zastavili jakoby za nima, za těma policajtama a on vyšel najednou z auta, prostě takový jako velký takový klobouk má, prostě ty pistole, že jo, všechno. Šerif prostě. A teď jde za náma k nám prostě a my úplně hello, this is my family, prostě ne, úplně. A oni go in front of that vehicle. Úplně, stoupněte si předně. A my úplně, OK. Na vás se taky dostali. Takže tady teďka stojíme před nima. Já si myslím, že nás poslal sem, aby jsme nebyli jakoby poslední auto, když auta míjí, tak aby viděli blikající auto, aby dali pozor, že tady stojí auta. Myslím, že to je jenom z bezpečnostních důvodů, ale možná nás zastaví taky, já nevím. No, takže dáme vědět další update, ale teďka tady stojíme, nevím, co udělají mamce a dády mu, nevím, co budou muset třeba platit nebo tak, ale vypadají docela nepříjemně a přísně, takže jim to nezávidím. A doufám, že se nedostanou i na nás. Takže tady máme update. Díky bohu se s tím nechtěli papírovat, protože jsme cizinci. Takže my ho taťko jenom upozornili, jak nejezdíme takhle rychle a řekli, ať že můžeme jet. Takže to, ale chtěli tam ještě jedno auto a to byli Američani, takže ty to chudáci schytají. Protože to s tím to není když tak... Když vidíš, že auto před tebou pustí s ničím a tebe to pokutujou. No, takže tak. Takže paráda, ale bylo to hustý, docela jsme se báli. No já totálně.